tomuhle konceptu nože jsem už v minulosti dal přízvisko mafiánská dýka za takovej nůž z 20. 30. let. Minulého století. Nějak si to spojuju. Spíš asi s mafiánskýma filmama, než se skutečností. Ale ono to tak většinou je. Máme westernové představy a jiný další představy tvořený Hollywoodem. Obvykle pěkný zpracování Rough Rideru a atraktivní žlutý střenky. Jenom ta inlay, že si vždycky dají tu práci, že tam tu inlay dají a pěkně zasadějí, tak to s nožem udělá velkou věc. Holý střenky nejsou tak pěkný.